Ahoj, moje jméno je Jakub a naším společným průvodcem v tělocvičně bude silový a kondiční trenér Adam Antman. Ahoj, Adame. Ahoj. Dnes si v tělocvičně představíme různé typy tréninků a vysvětlíme si, jak vybrat ten ideální. V dnešní době je nepřeberné množství typů, jak cvičit a jak si sestavit trénink. Tak vycházejme ze současné situace, muž nebo žena ve věku 35+, home office, práce z domova, případně auto, sezení v autě, spousta stresu, děti. Jakým způsobem se vrátit do formy anebo aspoň k radosti z pohybu anebo z radosti ze sportu? To, co ti dělá radost, na to si odpovíš úplně jako sám. Jo? Spíš možná bych se zamyslel nad tím, že když člověk, který ho si teďka popisoval, má každý, dost často třeba vidím u našich klientů, že mají každou neděli floorball nebo prostě nohejbal, cokoliv, je tam nějaká aktivita, kdy si prostě dají pivko s kamarádama a zahrajou si prostě nějaký sport. Jo? A mnohdy se k nám dostávají i proto, že chtějí najednou chodit třeba dvakrát týdně na ten nohejbal, na ten fotbal, ale už se na to necítí. Takže je tam nějaká kondiční složka, je tam nějaká silová složka, je tam nějaká složka jako nauky pohybu, kvality pohybu a tak dále a tak dále. To znamená, že si začínají uvědomovat, že nejsou na tom pohybově dost dobře, aby si mohli užívat třeba i ten sport, co mají rádi. A to neznamená, že zákonitě musí milovat tělocvičnu. No? Jde tady o to, že i spousta jako profesionálních sportovců nesnáší tělocvičnu. Jenom si uvědomujou, že díky tomu, že v té tělocvičně oddřou to, co oddřít mají, tak dokážou dělat to, co mají opravdu jako rádi. Jo? Spousta lidí, jako spousta profesionálů nemá rádo jako letní přípravy. Jo? Protože najednou nejsou třeba na ledě, hokejisti a ta tělocvičná je prostě jednoduše nebaví. Ale uvědomují si, že díky té tělocvičně respektive zlepšují tu svoji jako schopnost nezranit se, jo, prevence zranění, sílu, výbušnost, dynamiku, kondici a tak dále. Jo. A díky tomu dělají ten svůj sport, jako který mají tak rádi. Ale vlastně ta odpověď na tu tvoji otázku by měla spíš být jako o tom vysvětlit. My bychom měli se líp vysvětlovat vlastně našim klientům a vůbec celkově lidem, proč ten silový trénink je tak důležitý a proč je součástí, ne proč ho musí zbožňovat, ale proč je součástí jako běžného denního života jako čištění zubů. Rutina. Jaká je vlastně podle tebe kvalita nabízených teďka hodně populárních, v podstatě jediných online cvičení nebo sportovních aplikací nebo videí na YouTube, které vidíš nebo které ti ukazují tví klienti? Hele, jak to říct, no. Jako ono těžko kritizovat něco, když se v tu chvíli snaží někdo jako vůbec přežít, jo. Když mu prostě zavřeli biznis, do kterého prostě dal své úspory, studoval na to 5-10 let a najednou prostě na ty činky kouká sám, no, tak se snaží nějak jako uživit, jo. Tak je těžký to teďka jako kritizovat. Nicméně, když to vemu zase úplně z té druhé stránky, tak třeba když se podíváš jako na západ, nebo celkově Spojené státy americké, jsou v tom jako už hodně daleko. V tom online tréninku, kdy už jsou opravdu ty videa hodně edukativní a například to je třeba i tak, že ty nejdřív docházíš za tím trenérem, než můžeš nastoupit do toho onlineu a tak dále a tím šetříš čas a tím šetříš samozřejmě peníze, že ten trenér nemá takový náklady na tu tvoji hodinu toho času, takže existují různý přístupy, třeba Spojené státy americké jsou tam o dost dál a taky tam najdeš velmi nekvalitní jako online tréninky, ale celkově já se trochu obávám toho, že jakmile se to dostalo k nám, do Čech, tak my jsme trochu šikovní v tom, jakože využít prostě jakoukoliv skulinu k tomu, aby jsme se trošku ulili. Jo? Tadle práce prostě jednoduše je o tom, že seš často 12 hodin, 13 hodin tý tělocvičně, věnuješ se tím klientům a ta hodina není jenom to, že já se tobě věnuju 60 minut, ale ty, když máš nějaký problém, tak já kolem XY hodin kolem toho musím strávit, abych ten problém jako si o tom ještě víc načetl, abych se ještě víc dozdělal, abych hledal prostě ty, vlastně ten, to, jak ti pomoct, celkově pracovat s tím plánem, přemýšlet prostě dlouhodobě, jo, na určitý cykly té naší spolupráce, rediagnostikovat je, to znamená řešit, jak jsme na tom, jestli jsme se zlepšili, do jistý míry se uspůsobovat tvýmu času a tak dále, do toho investovat do vzdělání, investovat prostě do vybavení, takže tahle práce je náročná a bohužel tenhle lockdown na jednu stranu naprosto jako respektuju a
lidi, kteří se k tomu postavili tak, že určitě něco budou dělat a nebudou čekat jenom na otevření. Na druhou stranu trochu víc přispívá k tomu, aby se z méně kvalitního produktu, jako je online, který na tom trhu je, stal ještě méně kvalitním, že ho najednou dělá o tolik víc lidí a snaží se v tom prostě najít jako zase nějakou biznisovou strategii, jako tenkrát bylo prostě finanční poradenství, taky to dělal úplně každý. Možná je rozdíl podpořit svou oblíbenou tělocvičnu a zaplatit si jejich online kurz, protože důvěřuješ přímo těm lidem, ke kterým osobně chodíš nebo chodil z do té doby, ale pak se třeba rozlížíš i po dalších YouTube videí, které vidíš na YouTube. A může být možná nebezpečné cvičit ve věku 35+, podle 20-letého kluka, který má úplně jinou sílu. Na co narážíš, ale často vidím na YouTube různý trenéry, který mají prostě opravdu genetický potenciál a vypadají výborně. A je tam přesně takový ty, jak mít six-pack během 4 týdnů. A takovýhle, prostě to je zas, úplně to apeluje jako na lidskou jako pohodlnost, lenost a usnadnění si něco, co usnadnit de facto jako nejde. Jo? Takže zas to apeluje na to. Ušetříte čas a to, nad čím já jsem dřel prostě 6 let, tak vy to zvládnete za 14 dní. No to prostě už z podstaty věci jako nelze. Když se rozhodnu, že zařadím do svého dne nebo týdne aktivní pohyb, co by mě mělo zajímat? Co bych si měl sám nejdřív nastudovat? Je dobré si projít nějakou teorií? Měl bych poznat, jak vlastně fungujou svaly, jak se jmenují ty svaly? Vím, co myslíš, nebo chápu otázku, bylo by to super, protože když si tak představíš, že já bych vlastně pracoval se svýma kolegama, ne s klientama, že já bych jim řekl prostě, co mají dělat a mluvil bych na ně latinsky a oni by, jo, to je jasný. To bylo jako super, jako pro mě super, já bych měl hroznou pohodu. Ne, jako na rovinu od tohohle máš trenéra, jo, to je do určitý míry je i to tvoje jako výhoda. Takhle, když se to nastuduješ, pak půjdeš za trenérem, který tomu nebude rozumět, co říkáš, tak víš, že jsi na špatný adrese a jdi někam jinam. Takže to může být pro tebe i výhoda, že si tím otestuješ jako kvalitu toho trenéra, ale ne, jako na tohle máš trenéra. Jo. Ty si platíš trenéra proto, že si tím vlastně pronajímáš ty jeho roky, co trávil tím vzděláváním a tou jeho praxí. Jo? Ty vlastně šetříš čas tím, že prostě máš k sobě někoho, kdo už tím všem prošel a vlastně ti to dává. Jako, jo? Takže takhle to je hele třeba ve vzdělávání. Když se podíváš na nějaký zahraniční kurz, tak ti tam mluví člověk, který tu práci dělá o 20 let díl než ty, je v ní ohromady prostě tun prostě lepší a on ti to dává. Za peníze ti dává 20 let svého života studia a ty to jako sosáš a šetříš 20 let jako jeho, nebo bereš si 20 let jeho života jako jeho praktických zkušeností. A to stejný děláš tím trenérem. Ty si vlastně bereš to jeho know-how a to je správně. Ale asi by si doporučil lidem, aby poznali svoje tělo, aby neznali pouze název svého svalu, který je biceps nebo triceps, ale aby poznali víc názvů a poznali víc svalů a kde vlastně v těle jsou. Já si nemyslím, že musí umět svaly. Já si myslím, že musí chápat jako ekonomii toho pohybu, jako pochopit základní pohybový vzorce, pochopit jako z čeho všeho vychází ten pohyb. A to je jako to jednoduchý. To je to, co se fakt může naučit jako každý. A to je to snadný. Já si často všímám, že první, co si začínající běžec nebo návštěvník fitka nebo cyklista nebo lyžař pořídí na začátku své nové sportovní kariéry amatérské, je nová krásná zářící výbava se všema termovychytávkama. Je tohle to nutné pro začátek pohybu? No, jako není, jo, zase prostě není to nutné, jo, když ke mně přijdeš a tady s kolegama se vám budeme věnovat, tak pravděpodobně budeš bosej v trenkách a v tričku. A je to úplně jedno, jestli jsou 10 let starý, nebo jestli je to nejnovější model. Jako je to jedno. Je to prostě nějaký pocit, nebo je to nějaký... Prostě ty lidi se v tom cítí líp, OK. Ale není to potřeba. Ale možná to může působit dobře na psychiku, když si teda rozhodneš po letech nic nedělání si koupit dobré kvalitní běžecké boty, tak potom, když je vidíš před síní, tak tě to nutí vyběhnout. Takhle, jako, třeba. Jestli do něčeho máš jako investovat, tak nejsou to jako, nemusí to být termoprádlo, trenky a triko. To si klidně choď v bavlněném tričku a v bavlněných kraťasech. Ale teda, teď si řekl vlastně dobrou věc, jsem si uvědomil, že jsem na to špatně předtím odpověděl. Do bot ano, jo, jako boty do těch investuji. Není jedno, že máš 40 let starý, nebo 20 let, 10 let, 5 let, 5 let starý boty,
poroztrhaný, ne, to jako určitě investuj do bot, protože když do nich nebudeš investovat, tak budeš bosej v té tělocvičně, protože jako trenér, který uvidí jako šílený boty, tak tě stejně zve. Pojďme se zaměřit na popis dvou přístupů, kardio versus silový trénink. Můžeš je jednoduše popsat? Jednoduše to popsat? Teoreticky ano. Tak máme 20 minut. Spíš jde o to, že nemělo by se ti se stát, že jsi jako silnej a vyjdeš schody do tělocvičny, kde máš šatny v prvním patře a zjistíš, že nahoře prostě totálně jako selháváš a potřebuješ si dát prostě zmrzlinu, jako, aby si měl jako energii. Jo, to stejný by se nemělo stát, že někdo, kdo zbožňuje naprosto běhání, tak se neudrží na lyžích, jo, nebo prostě neudrží se v dřepu, neudělá dřep. Jde o to, že ty nemůžeš koukat jenom na pohyb a na svaly, ale musíš taky koukat na kardiovaskulární systém, vůbec jako práce s regenerací, práce s psychikou a tak dále. Jo. To znamená, že pro někoho i člověk, který zbožňuje naprosto jako běhání, tak proto, aby to běhání mohl dělat, tak na to potřebuje být stabilní a do určitý míry jako silný. Takže to běhání je kardio a ta síla je ten silový trénink. Takhle kardio je až v nějaký tepový frekvenci, dejme tomu, něco je zase nějaká vytrvalostní síla, něco je zase nějaká kondice a tak dále. Ale abych se v těch pojmech vyznal, když začínám. No, tak to je přesně. Už o tom někdo mluví, jakože zařadil jsem do tréninku kardio, tak abych věděl, co to vlastně znamená. Je to běžící pás, nebo... Může to být běžící pás, může to být airbike, spíš jde o to, v jakém poměru a určitě, aby si nedělal taky ty základní chyby co se často děje, že někdo jde nejdřív prostě na běžící pás na 40 minut a pak je do tělocvičny, jo. Radši to otoč, když už. Měl bych zařadit do tréninku oba tyhle ty přístupy? Určitě, bez diskuze, u nás to tak prostě děláme. A v jakém poměru by měly být? To záleží na časových preferencích toho klienta. Vím si, že my jsme, ber to tak, že my jsme jako silový centrum, nebo respektive jako jsme tělocvična. Jo. My tady máme prostě airbiky, o kterých jsme spolu mluvili, a ty jsou pro ty klienty, mají, ať už mají prostě intervalový trénink, nebo musí najít nějaký objem, tak po tréninku mají vždycky nějakou možnost nebo nějakou část toho tréninkového procesu, protokolu, té tréninkové série trávě jakoby na tom airbiku, aby jsme zase dostali, prostě uměli pracovat s tím kyslíkem ve svalu, aby jsme uměli pracovat s tím kardiovaskulárním systémem, s tím dechovým stereotypem a tak dále, jasně. Ale my se zaměřujeme jako vyloženě na tu sílu, takže my to máme jako doplňkovou záležitost, řeknu třeba v poměru 70-30, 80-20. A týká se to i různého věku? Určitě, je jedno, kolik jako těl. Pro někoho to může být airbike, pro někoho to může být intenzivní procházka, další procházka, ale jako my bychom neměli, zase, aby se nestalo, my tady často hejtujeme, jako, že jdeme z práce, autem, domů, gauč, všechno sedím, aby se z toho taky nestalo, že jedeme jako z práce do tělocvičny a pak jo, nemáme aktivní odpočinek nebo nemáme prostě nějakou kondiční složku. Proč je pro tebe ten silový trénink tak důležitý? Protože já úplně teď řeknu věc, za kterou mě bohužel nenávidět, ale protože nám prostě do značné míry jako zachraňuje život. Jo? Protože tím silovým tréninkem, když je dobře vykonávaný, tak ty můžeš ovlivňovat jako hustotu kostí, sílu svalů, ovlivňuješ prostě vůbec svaly, šlachy, vazy, centraci kolen, prevenci zranění, stabilitu, sebevědomí, prostě nějakou sebehodnotu, celkově výkonnost, kondici, ty opravdu jako ty tím dokážeš ovlivnit od psychiky přes prostě svý tělo jako vzhledově, že nejenom, že se cítíš dobře, ale že i jako to sebevědomí ti naroste, zároveň, že tvůj život je najednou pro tebe o dost jednodušší, že spousta věcí, co ti dřív dělalo problém, je pro tebe snadnější, daleko máš menší pravděpodobnost, že se zraníš, jo, nebo odoláváš jako vnějším silám o dost líp, někdo by už prostě spadl, někdo by se zranil, někdo by si něco udělal, ty to třeba ustojíš a tak dále, jo. Nehledě na to, že to má obrovitánskou přenositelnost do celkového tvýho života až do stáří. Co si teda máme konkrétně představit pod silovým tréninkem? Je to cvičení s činkama? Ano, je to cvičení s externí zátěží, nejenom s externí, i s vlastní, ale jako aby si se dlouhodobě jako zlepšoval, tak dřív nebo později tu externí zátěž budeš muset jako přijmout, ale hele, já to říkám vždycky tak, že je to vlastně
vědomí se vystavování stresu, adaptaci na něj a vlastně překonávání těch stresových situací. Ať už je to ve výkonu, ať už měníš objem, intenzitu, prostě pracuješ s pauzama, pracuješ s čímkoliv, novým cvikem, prostě jiným náčiním, tak vždycky je to pro tebe určitě nějaká výzva a ty s tou výzvou pracuješ velmi aktivně a vlastně přijímáš ji. A tohle se pak extrémně promítá do tvýho jako života, kdy dokážeš líp zvládat stresové situace, líp přijímat nějaké překážky, jo, daleko víc si věříš, víc, že líp vypadáš, takže i jako sebevědomějíc prostě vystupuješ. A to je prostě úžasný, když si vemeš, jaký to má přesah až do psychiky nebo nějaký psychologie, až po to, že si prostě najednou jdeš rád koupit to tričko, jdeš si rád koupit ty džíny, prostě jsi pozitivnější, naladěnější, líp se ti funguje, víc si věříš, to je prostě. To je jako super, jo. Nejsou to jako svaly a zrezavělý tělocvičny ve sklepech, anebo přesolárkovaný obrovský fitness centra plný nejhezčích lidí na planetě. Jo. Dneska už je to prostě o něčem jiným. Napadá mě, jestli by tuhletu výzvu, o které ty si říkal, tedy podléhat nějaké váze, tak jestli by měli zvednout i starší lidé ve věku třeba 50+. Já často vidím, že lidi v tomhletom svém životním období už pod ty činky nejdou často, ale spíš za ten pohyb vnímají jízdu na kole, procházky, turistika, ale pod ty činky už nejdou. Měli by to zkusit? 100% ano. Prostě téměř jako bez výjimky. Jo, jde o to, že to, co jsi všechno vyjmenoval, bezva, ať to dělají, pecka, kolo, turistika, super, ať to dělají, ale pořád se, jo, to není silový trénink, jo, to je spíš nějaká kondice a je to nějaká, jako nějakým nastavením mindsetu a pracuješ prostě s tím, že je ti dobře v té přírodě, ale nebavíš se o nějaký adaptaci na zátěž, jo, a obzvlášť v tomhle věku, když si veme, že prostě co je nejnebezpečnější u starých lidí, zavrávorání na jedné noze, zlomení krčku, prostě kolik prostě starých lidí na tohle vlastně skončilo, je to strašná škoda, jo. Právě učit ty lidi práci na té jedné noze, ty stabilizátory kyčle, střed těla, hýžďový svaly, zádový svaly, jako prevence prostě degenerativních onemocnění kyčlí, jako prevence prostě zranění, jako prevence vlastně atrofie, to znamená jako ubírání svalových hmoty, jako jo, a to jsou prostě jako prevence proti řídnutí kostí, proti nedovyživování a tak dále. To je strašně důležitý. Jo. To jsou věci, které si ty lidi jako neumí představit pod silovým tréninkem, protože dneska je pořád silový trénink opravdu braný tak, že máš nějaký sklepní gym s jedním oknem, je tam smrad, jo. Chodí tam banda zakomplexovaných lidí, který prostě třískají s věcma. A nebo jak jsem říkal, že to je prostě vlastně místo, kde jsou jenom krásní lidi a obyčejný člověk tam vlastně nesmí, to vůbec tak není. Jo. Dneska, když se podíváš na jako přední fyzioterapeuty, tak jejich ordinace jsou vybavený kettlebellama, činkama, hexbarama, trapbarama, kladkama a všema těmhle vlastně věcma. A oni aktivně i s těma jako staršíma lidma prostě pracujou. A mohl bys mi dát nějaký příklad? Kdy zařadit a kdy nezařadit činky. A proč? Činky zařadit, je to progrese. Jo? To znamená, že činky zařazuješ de facto i hned potom, nebo externí zátěž zařazuješ i hned potom, co se naučíš pohybový vzorce. Jo? A my jsme se spolu taky bavili o tom, že často se třeba po nějakých operacích řeší rehabilitace a tak dále, že se využívají různý balanční pomůcky, různý odporový gumy a tak dále. To je jako určitě pořádku pracovat s nějakou odporovou gumou a tak dále, nicméně toho klienta to nepřipraví na reálnou zátěž, která ho jako čeká v životě. Jo, to znamená nákup, přesazení květináče, zvednutí vnoučka, vnučky, prostě syna, dcery, psa a tak dále. To znamená, že určitě nějaká pooperační fáze a tak dále, jasně. Fyzioterapeut, práce s expandérama, s čímkoliv, s vlastní váhou, prostě rozhýbávání, určitě nediskutuju o tom, že to není důležitý, nicméně dost často to tak třeba skončí, jo, a ty lidi najednou jsou vržený do toho života, kde najednou ty předměty, se kterými musím manipulovat, nebo ten vlak, nebo ten autobus, co zastaví, tramvaj zastaví, má určitý síl na tebe působí a ty najednou musíš pracovat s nějakou externí zátěží, na kterou vlastně nejseš připravený a nemusí to být jenom zrovna teda po operaci. Ale bavili jsme se o tom, že starší lidé, říkal se 50+, se bojí po tu čenku. Naopak, jo,
ta činka ti dává tu schopnost, ty se vycvičuješ pod kontrolou k tomu, aby si v běžném životě prostě odolával těm externím jako zátěžím bez problémů. Dobře, a ještě jeden mýtus nebo fenomén spojený se silovým tréninkem. Možná, že by někoho tenhle ten pojem mohl vystrašit, že to zavání kulturistikou. A možná, že právě tou skupinou, které by ten silový trénink mohl odradit, jsou ženy, které by vlastně jako nechtěly vypadat jako kulturistky. Přesto by chtěly být v kondici. Můj velkým přáním je, aby tenhle podcast byl braný tak, že silový trénink není kulturistika, že činka prostě není, jak říká Ondra, toxický slovo, jo. To neznamená, že všechny ženy, vlastně žádná žena nebude vypadat jako chlap, protože prostě se tam bavíme, ty ženy, co vypadají jako chlapy, už prostě tam je, se bavíme o dopingu a o dalších věcech. Prostě silový trénink není o tom, že budou všichni obří a že je to kulturistika. Jo, kulturistika je kulturistika. Ano, používají nějaký principy silového tréninku a tam se bavíme už i o anabolických steroidech, dopingových látkách a tak dále. A to už je jiný sport. Ne všichni kulturisti, jako jsou samozřejmě kulturisti, kteří nemají doping a tak dále. Ale to je úplně jiný odvětví. My se tady bavíme o silovém tréninku pro běžnou populaci. A pro běžnou populaci silový trénink znamená usnadnění jejich života a zlepšení zdraví. To znamená zlepšení pohybového aparátu, kloubů, svalů, šlach, bazů. O tomhle se jako bavíme, o mechanice pohybu, o kvalitě vykonávání pohybu, o stabilitě, o síle a samozřejmě i o vzhledu. Jo? Ale žena de facto nemá šanci, jako běžná žena nemá šanci se vycvičit do takového nesmyslu, aby Bůh ví, jak vypadala jako muž. Naopak, ona bude vypadat o dost víc jako žena. Že přesně tvary, hezčí zadek, ploší bříško, zádový svaly, nohy a tak dále, bude vypadat víc jako žena. A například u mužů se zlepší produkce testosteronu, sebevědomí, pocit ze sama samotného, výkonnost a tak dále. Takže je hrozně důležitý, aby silový trénink nebyl braný jako powerlifting, to znamená obří chlapy, co zvedají prostě auta, a zároveň, aby to nebylo brané jako kulturistika, že to jsou úplně dvě jiné odvětví. Silový trénink pro nás znamená schopnost odolávat jako vlastně externí a vnější zátěži bez problémů. Jaké fáze takový trénink, o kterém teďka mluvíš, musí obsahovat, aby byl efektivní? Přesně, co je fáze, ale vím, co tím myslíš. My jsme se o tom bavili spolu vlastně. Je to nějaká pracování z regrese do progrese, to znamená, dáš si nějaký začátek a splníš nějaký baseline. Baseline je to, co by měli zvládnout všichni. Jo, ne, 10 kliků, 10 chybů, dřep prostě s vlastní váhou a tak dále. Regrese je to, jak se tam dostaneš na ten baseline. Pomocí kterých cviků, metod se dostaneš k tomu baselineu, který by měli zvládnout všichni, a progrese je už to nadstandardní. Jo, to je první věc. Regrese, progrese a nějaký programming. Nemělo by se zapomínat na regeneraci a nějaký work-life balance a mělo se zajímat nějakou psychiku, jídlo, výživu a tak dále. Jinak oběma intenzita, to jsou taky dvě proměny. Jo? Kolik toho cvičím a jak těžký to bude. Pojďme k mýtům. Jeden z takových mýtů při posilování je, co bolí, to roste. Je to pravda? No, ale to je strašný mýt. Záleží bolest jako bolest. Nějaká únava, když si dáš prostě dobrý trénink zad, mrtvých tahů, dřepů, můžeš cítit únavu i klidně spodních zad, nohou, neodjel bys ten stejný trénink druhý den, to je v pohodě. Jo, ale nějaký takový ty bolesti typu prostě 4 dny se nemůžu posadit na záchod, protože prostě to je strašný, to je prostě kontraproduktivní. Akorát učíš to tělo selhat, protože neustále jedeš ty série do selhání, přetrénováváš se, ta regenerace prodlužuješ. Jako nemáš na to uregenerovat, ujíst, prostě je to úplně, úplně špatně, jako takový ty tréninky do úplných jako nesmyslů. No dobře, a tak jak moc má cvičení bolet? Nebo řekněme, že ta bolest je to vnímání té námahy. Já nejsem velkým zastáncem jako nějaký závratný bolesti u cvičení, jako únava OK. Já jsem vždycky, to co učíme tady u nás s kolegama všechny klienty je udělat to opakování jako technicky správně a skončit zhruba 2 opakování před tím, než by se ta technika začala kazit. Jo? A spíš pracovat s intenzitou a s objemem, než prostě s nějakým šíleným přetrénováním. Kdy vlastně rostou svaly? Taky jsem slyšel, a nevím, jestli to je mýtus, nebo jestli to je nějaký fakt, rostou svaly při odpočívání?
No, je to, ano, je to, jako dá se to takhle říct. Vem si, že prostě ty tím tréninkem vlastně způsobuješ těch svých takový mikrotrhlinky, takový traumata. De facto vytváříš zánět. Jo, a díky tomu, že de facto kvalitně spíš, dobře jíš, seš psychicky v pohodě, tak ty svaly vlastně se vyživujou, sílej, zvětšujou se, to je to, co ty vidíš. A ano, to se neděje při té dané fázi, kdy vlastně je do určitý míry poškozuješ, a to zase nevyzní, že někdo mu praskne svaly. Jo. Mikrotrhlinky, bavíme se o mikrotrhlinkách. Jo. Kdy ty vlastně se dobře najíš, dobře vyspíš, seš v pohodě, tak ten sval se jako zesílí a zlepší vlastně tu svoji jako elasticitu a funkci a sílu. Dobře, a zkusím se na to zeptat z druhé strany, proč svaly nerostou, anebo rostou pomalu. Dám příklad, když si dám 20 kliků, tak vidím, že ty prsní svaly jsou vidět. Cítím to v pažích, cítím to v ramenou, a když udělám 100 sklapovaček nebo 100 lehsedů, tak ty břišní svaly prostě nevidím. A teď jsem zrovna četl úplně, nebo ty dával Mike Boyle příspěvek, kde viděl, kde říkal, měl takový to obrovský kladivo na bourání těch zdí a vedle měl to malý kladívko na ty hřebíky. A on říká, to kladívko je to exercise, ten cvik, a to velký kladivo je ta výživa. Jo? Takže to je tolik k tomu sixpacku. První věc, dobře jsi to řekl, jo? Udělám 20 kliků a udělám 100 sedlehů. Otázka je, proč vůbec potřebuješ dělat takovýhle šílený počet věcí, který nejsou vůbec jako vlastně klik OK, sedlech spíš jako funkce, než jako... Zaměřoval jsem se na tyhle ty dvě části. Já chci například šílený objem těch věcí, to je první věc, malou intenzitu, protože pokud toho uděláš tolik, tak je to pro tebe hodně lehký, takže tam není ten silový stimul, to je první věc. Jo. Zapomněl si na intenzitu, na to stimulovat ty svaly něčím, co je pro ně opravdu těžký, to je první věc. Druhá věc je, jak je na tom spánek, jak je na tom jídlo, jak je na tom celková regenerace a jestli, a upřímně jako z kliku a sedlehu, teď narážím na to, co jsi řekl, těch svalů taky moc neuděláš. Jo, ty svaly se opravdu děláš ty tělocvičně. Tak pojďme dál. A co si myslíš o takovém tom jednodenním nebo jednorázovém intenzivním tréninku a následném klidu po zbytek týdne a nebo versus menší dávky, ale každodenně? Jaká je správná cesta? Výborná otázka. Vlastně já teď jsem začal strašně řešit své zuby, takže ti odpovím tak, jak mi odpověděl můj zubař. Jo? Představ si, že si čistí zuby jenom pondělí. Pak už to neuděláš. Chápu. Další výraz, co často používáš, nebo je slyšet, je takzvaná super kombinace ve cvičení. O co jde? Hele, my super kombinace, super sety, filery, těch názvů je víc. Používáme velmi často. Je to jednak z úspory času a je to jednak, že toho klienta vlastně udržujeme neustále jako aktivního v tom tréninku. A je to vlastně o tom, že si poskládáš 2 až 3 cviky, které jdou vlastně téměř těsně za sebou. S minimální pauzou, až pak dochází k té pauze. A je to celkem skvělá věc, pokud toho člověka nepřetíží hned tím prvním cvikem, tak těch dalších se můžeš věnovat třeba jeho slabinám. To často používáme, jo? Že máme nějaký základní cvik a potom ten dopomocný cvik může být buď dopomocný cvik k tomu základnímu cviku, anebo to může být nějaký problém, který jsme objevili z diagnostiky. Takže ve výsledku my tím vyplňujeme tu mezeru, kdy většina těch klientů má prostě potřebu si povídat a ten trenér jenom prostě na ně kouká. Zmiňoval si pauzy, jak si nastavit mezi sériemi pauzy? Strašně záleží, jo. Nedá se to obecně stejně, jako jsme se bavili u dřepu. Jo. Pokud budeš dělat trojboj, tak můžeš mít pauzy prostě klidně 5 až 15 minut, ale nějaký obecný pravidlo se udává zhruba minuta až 2 nejvíc. Bavíme se o nastavení správného, zdravého cvičení. Je lepší podle tebe cvičit s botama nebo bos? Super, záleží jak na co, jo. Ale dneska lidi investují strašný peníze do mraky věcí a pak vidíš fakt i bohatý lidi, kteří prostě chodí v jedněch ušmudlených prostě botech, jako na ten trénink, to je šílený. Ten trénink je prostě náplň tvýho života, který ti může ten život rapidně změnit k lepšímu a udržet tě aktivního jako po strašně dlouhý léta. A do toho musíš investovat. Jo. Lidi zapomínají investovat do kvality potravin a do kvalitní obuvi v tréninku. Já se ani nemyslím, že jsem extrém, jo, ale já na svůj trénink mám 3 typy bot,
jeden na airbike, normálně prostě klasický jako do, v uvozovkách tenisky, potom mám dřepařské boty a pak mám boty na deadlift. Jo, a já s tím, a pak jsem klidně bosej. Já klidně na rostičky jsem bosej, abych si prostě pracoval s tou ploskou. A klidně na spoustu cviků můžu být bosej. Ale prostě když mi ten trh dneska už umožňuje vlastně zlepšit ten cvik tím, že budu mít k tomu adekvátní náčiní, ať už se jedná o osu, safety bar, trap bar a tak dále, tak proč bych to neudělal? Já tím jenom investuju zase spát jako do sebe. Jo? A ty boty ti vydržej. Ty jsi zmínil airbike. My, když se k vám vždycky přijdeme nahrnout a povídáme si tady, tak kolem těch airbiků jdeme. V čem je tenhle ten airbike lepší než kolo? Pro nás je lepší v tom, že my, když ty klienty jsme cvičili ten celý trénink, tak jsou do značné míry, už mají ty své energetické kapacity prostě jako vyčerpaný nebo menší a zároveň už to soustředění je trochu horší a tak dále a tak dále a tak dále. Prostě už jsou nějakým způsobem unavený. Pro nás ten airbike má tu výhodu, že on tě nutí být jako v lepším napřímení, v lepším posezu než kolo, kde se jako hodně musíš sklonit. To je první věc. A druhá věc je, že on je tak konstruovaný, že de facto ono ti trošičku sjíždí to sedadlo, ty musíš víc pracovat nohama, ale nezapomínáš i na ruce. Jo? Ty tam nemáš ty ruce neaktivní jako u kola, ale tady máš opravdu aktivní i ty ruce, takže víceméně pracuje jako celé to tělo, byť v sedě. A pro nás je to tím pádem jako bezpečnější varianta, jak ty lidi jako nezranit. Poslední otázka. Jaké další pomůcky, už jsme jich pár zmiňovali, má smysl mít doma? Když chci cvičit doma, mám home office. Já strašně rád říkám klientům, teď to neplatí pro lockdown, jo. Ale já strašně rád říkám klientům, že vlastně na to doma potřebuješ jenom tu podložku. Nic víc, na to všechno ostatní je tělocvična. Jo. Nech na tom prostě majitele ty tělocvičny, ať utratí ty peníze za ty věci. Jo. Ty tam jenom běž a že, rozumíš, doma si vždycky budeš, jako, i kdybys měl jakýkoliv byt, tak ti tam bude prostě překážet. Jo. A ten workout doma, pokud nemáš garage gym, což je teď hrozně populární v Americe, tak si prostě neocvičíš tak dobře ty tělocvičně. Nehledě na to, že jsi prostě pořád doma. Já si nemyslím, že ty lidi by měli být furt doma. Doma si čistíš zuby a věnuješ se mobilitě kloubů, páteři a popřípadně nějakému uvolňování těch svalů před spánkem. Jo? Ale opravdu se zvedni a běž do té tělocvičně. Je to i nějaký jako rituál, který k tomu máš, jo, tady si začleníš do toho tvýho životního stereotypu, že víš, jak to je doma, hele, teď vyšel novej Seroš na Netflixu, zítra. Jo, takhle to máš, prostě je to nějaká rutina, zaplatil jsem si tu permici, mám, nebo čeká tam na mě ten coach, jo, třeba často k nám lidi chodí třikrát týdně a do toho mají víkend nějakou turistiku, nebo plavání, nebo prostě čas s rodinou a mezi ty dny, kdy nechodí, jo, tak mají právě doma tu podložku a dělají jenom to nejnutnější, roller a nějakou mobilizaci. A ve výsledku takhle podle mě by měla vypadat jako ideální náplň. Takže můžu s klidem odolávat reklamám, které na mě vyskakují na internetu, na kettlebelly. Když budeš chodit do té tělocvičny, tak můžeš. Tak díky za rozhovor. Děkuju.